Ježíš versus Godzilla versus Superman. Kdo by vyhrál? Některé věci nemají dlouhého trvání, jako například samotná absurdita výše uvedeného souboje. Ježíš by tenhle zápas zjevně vyhrál zatraceně snadno. Konec konců, Superman je fiktivní a Godzilla je nejspíš jeho bratranec nebo tak něco. Však víte, God, Zila, Syn Boží a tak podobně. Ale pokud vám výše uvedený scénář připadá absurdní, dovolte mi, abych vám řekl, co je samotným vrcholem veškeré absurdity. Jmenuje se Ježíš mě zachrání. Ne, on by to fakt neudělal a nezachránil by ho ani Archanděl Michael, ani Buddha nebo Vin Diesel, když na to přijde. A tady je důvod. Jste dítětem a aspektem jednoho nekonečného stvořitele. Děti králů jsou sami králi, i mláďata jsou lvy. Část diamantu je stále diamantem, jinými slovy jste Bůh. A stejně jako je vlna zároveň celým oceánem, je aspekt stvořitele sám o sobě Celým stvořitelem Bůh nepotřebuje záchranu. Bůh nepotřebuje zachraňovat. Vy, kteří toto čtete, jste zde na zemi, abyste se stali mistrem, nebo abyste zpět ovládli své mistrovství nad celou skutečností. Nicméně, může vám Ježíš Budha nebo Archanděl Michael v tomto procesu pomoci, vést vás a asistovat? Fakt ano, mohou a velmi rádi to také udělají, ale budou za vás dělat vaši práci při vytváření vaší reality a zvyšování vaší vibrace a provádění vašeho duchovního růstu a opravování vašich sraček? Oni by to fakt neudělali. To je vaše práce a tohle je váš život. To znamená, že by to nemohli udělat ani kdyby chtěli a i kdyby mohli nějak to udělat, porušili by tím vaši svobodnou vůli. Proč si myslíte, že se vůbec bavili učit žáky a zanechali za sebou všechna tato učení, kdyby vás mohli prostě přenést zpět k osvícení? Nemohli. Ukázalo se, že Ježíš, Budha a Krišna mají přece jen velmi reálné omezení. I když víra může dobře přenášet hory, nemůže nutně donutit koně, aby se napil z rybníka. A ano, ačkoliv andělé, archandělé, povznesení mistři, mimozemšťané nebo dokonce Bůh v určitých extrémních případech skutečně provádějí záchrané akce typu božské intervence. Takové věci se dělají pouze a jen tehdy, když někomu hrozí, že se podělá právě jeho zvolená životní cesta. Jinými slovy, záchranné akce jsou výjimkou, nikoli normou. Dělají se jen a pouze za velmi, velmi specifických okolností a pouze podle božího uvážení. Zbytek si budeš muset vyřešit, napravit Svůj život sám. Ano. Pomoc a asistence je vám nezbytně k dispozici za všech okolností. Existují vyšší bytosti, duchovní průvodci, pozemští terapeuti, léčitelé, učitelé ve škole, přátelé, příbuzní, rodinní příslušníci, kněží, prostitutky, hypnotizéři, řečníci, mentoři, sousedé, kolegové, taxikáři a možná i místní prodejce trávy, kdo vám může pomoci nebo přenést nečekané vedení, které hledáte, když to nejvíce potřebujete. A samozřejmě je to vždy místní knihovna a internet, plus je tu vnitřní vedení, ke kterému máme všichni přístup 24x7x366. Ale dobře, skutečně dostat se k němu může dát trochu práce ale bez ohledu na to máte všichni mnoho cest pomoci k dispozici vždy, i když se vaše vnitřní vedení nechce zvednout. Tak využijte. Celý tenhle přístup potřebuju zachránce, tak budu sedět na zadku a nedělat vůbec nic a brečet a fňukat jako malé dítě kvůli blbosti, který se vplížil do mnoha duchovních kruhů je špatná plagie, kterou je třeba z této planety úplně vymítit. Prosím, přestaňte se chovat jako oběti. Rozlište své negativní přesvědčení a zrušte je. Najděte si léčitele nebo zkuste pár léčebných technik z internetu. Přečtěte si duchovní knihy, blogy, videa, která vás vyzývají nebo s vámi rezonují, a uveďte v nich uvedené rady do činu udělejte si několik řízených meditací, projděte se v přírodě nebo dělejte naprosto cokoliv, koníček, činnost, představy a tak dále, co vám přináší radost. Pokud je to pozitivní a samozřejmě s respektem ke svobodné vůli ostatních lidí. A já vám to rozhodně nebudu přikrašlovat. Ale vy musíte přestat číst ty příspěvky týkající se politiky, porna strachu, pokud se chcete opravdu duchovně vyvíjet. Největším vyníkem z nich jsou ty příspěvky týkající se zneužívání dětí. Nechápejte mě špatně, to, co se děje dětem a dokonce i dospělým a zvířatům na této planetě po tisíciletí. Je zatraceně horší. A přesto kromě toho, že víte, co se děje, jak přesně vám má neustálé a opakované čtení o těchto nechutně krvavých detailech, vůbec pomoci. Pouze sníží vaši vibraci, frekvenci s každým novým slovem, které se vám dostane do hlavy a neméně do celé vaší představivosti. Ale počkejte, nepomůže to třeba dětem? Fakt ne. Nepomůže. Ve skutečnosti je to přesný opak. Čím více budete udržovat vaši vibraci vysokou, tím, že se nebudete do těchto záležitostí psychicky a emocionálně zapojovat, tím vyšší bude vibrace celé planety. Čím vyšší je vibrace vaší planety, tím více lásky a světla obsahuje. Čím více lásky a světla vaše planeta udrží, tím těžší je pro temné pachatele těchto činů být jen existovat. Protože buď se stanou viditelnými ve světle a tím pádem zachycenými a vyhnanými, nebo prostě nevydrží světlo a buď zemřou, nebo utečou. A karma je nakonec stejně dostihne. Když si udržujete vysokou vibraci, vytváříte celé nové časové linie, v nich se tyto věci už nikdy nemohou stát. A udržování vysoké vibrace, nenechte se mílit, velmi zahrnuje odpuštění. Když si udržujete vysoké vibrace, Usnadňujete také svým galaktickým pomocníkům nabídnout větší pomoc při obnově a uzdravení těchto dětí a také při eliminaci všech zbývajících temných a ztracených, kteří tyto činy předpokládali. Vím, že můj jazyk zde zní velmi provokativně, ale na druhou stranu tento příspěvek není určen duchovně vyspělým. Tento příspěvek je určen těm, kteří ještě stále nechápou tuto jednu základní maličkost. Vaše samotná vibrace vytváří vaši realitu, ne vaše obavy, ne vaše starosti, ne váš stres, ne vaše zděšení z toho, jak se věci mají nebo měly. Neboť to na co se soustředíte, jen získáváte a vytváříte více. Pro své já, pro kolektiv a bohužel i pro samotné děti, které si tak moc přejete zachránit. A je to tak jednoduché. Takže místo čekání na zachránce bych vám navrhoval, abyste začali být zachránci. Staňte se záchranářem tohoto kolektivu tím, že budete zvyšovat své vlastní vibrace. Staňte se zachráncem tohoto kolektivu tím, že budete léčit svá traumata a zranění. Staňte se zachráncem tohoto kolektivu tím, že vytvoříte skutečně krásnou budoucnost pro celé lidstvo.